Vážený pane prezidente, vážený pane náčelníku generálního štábu, generálové, vojákyně a vojáci, kolegyně a kolegové, vážení hosté. Nejprve mi dovolte omluvit paní ministryni. Velice ráda by tady byla s námi, ale kvůli onemocnění tu být nemůže. Nicméně mě požádala, abych vám vyřídil její pozdravy, což rád tímto činím. Za několik týdnů to budou 2 roky od chvíle, kdy měla paní ministryně tu čest s vámi zahájit práci na tolik potřebné modernizaci armády České republiky. A dobře víte, všichni dobře víte, že to rozhodně nebyly 2 roky odpočinku a prázdnin. Proto vám dnes můžu děkovat za to, co jsme za poslední 2 roky dokázali. Díky patří i premiérovi Petrovi Fialovi a celé vládě, která udělala z obrany jednu ze svých priorit hned na počátku svého vládnutí. A události posledních 2 let jasně ukazují, že to byla a je priorita správná. Bezpečnostní situace ve světě je nejhorší možná za poslední 30 let. Největší konflikt od 2. světové války v Evropě pokračuje. K tomu se nedávno přidal konflikt na Blízkém východě, kde stát Izrael, náš dlouholetý spojenec, se spravedlivě brání proti násilí páchanému teroristickým hnutím Hamas. A dál roste i napětí v Africe a v Ázii. Světový řád, jaký známe, čelí útokům ze všech stran. Co to znamená pro nás? Především je to potvrzení toho, že v těžkých časech a krizích se můžeme spolehnout v prvé řadě pouze na sebe a na naše nejbližší spolence v Severoatlantické alianci. Znamená to využít zdrojů, kterých máme, podpory, kterou dostáváme, ke smazání dluhu, který na obraně vzniknul v posledních 10 letech. Musíme do obrany investovat chytře a efektivně. Jen tak ochráníme naše svobody, náš životní standard a naši společnost. Vím, že slibů jste slyšeli hodně, ale věřím, že nyní se sliby mění v činy a vy všichni to vidíte. Podařilo se nám například po letech zdržení podepsat smlouvu na švédská bojová vozidla pěchoty CV90. Na jejich výrobě se bude podílet i český obranný průmysl. Jako kompenzaci za podporu Ukrajině nám německá vláda darovala 15 tanků Leopard 2A4. A jsem rád, že můžu zde oznámit, že poslední kus bojového tanku dorazil do Přáslavic před několika dny a poslední vyprošťovací dorazí příští rok. Říkám tomu příběh tanku Leopard 2A4, protože kolem tohoto jednoho tanku se rozvinula spolupráce nejenom s Německem, ale například i s Rakouskem. Jeden tank dokázal doslova nakopnout naše vzájemné vztahy na novou úroveň. Během 1,5 roku jsme se posunuli dál než za poslední 10 let. A to s naším největším sousedem, se kterým jsme propojeni ekonomickou, kulturní a historickou pupeční šňůrou. Není to ovšem jediná spolupráce s Německem. Zároveň s ním jednáme o připojení k nákupu nejmodernějších 8 Leopardů. S těžkou brigádou to myslíme vážně. Minulá vláda, a nutno přiznat, že nákup kvitovala tehdy i z opozičních lavic paní ministryně, tehdy ještě jako předsedkyně výboru, pořídila 12 moderních vrtulníků systému H1. Nám se podařilo vyjednat dalších 8 strojů jako dar od Spojených států, rovněž za naši pomoc Ukrajině. Vláda nedávno rozhodla o budoucnosti a modernizaci našeho nadzvukového letectva, kdy pořizujeme na základě armádního doporučení, to znamená odborného doporučení, 2 letky nejmodernějších nadzvukových letounů 5. generace F-35. Jedná se o komplexní projekt, který posune celou naši armádu do budoucnosti. Obrana však není pouze o technice, ale také o vytváření pevných a důvěryhodných spojenectví. Za této vlády se Česko z pasivního člena aliance stalo velmi aktivním, který chce plnit závazky a prohlubuje vztahy se spojenci. Napravujeme také vztahy na bilaterální úrovni,
kdy například zmíním dohodu DCA se Spojenými státy, kterou podepsala paní ministryně letos na jaře. Na začátku října schválila vláda novou obranou strategii České republiky. Nejedná se o nějaký další papír. Je to zadání, kam se bude obrana České republiky ubírat. Čelíme hybridním působením, kybernetickým útokům a využíváním energetické závislosti jako zbraně. Naše armáda je závislá na soukromých dodávkách a složitých dodavatelských řetězcích. To všechno znamená, že obrana jde daleko za rámec ozbrojených sil. Obrana je věcí celé společnosti, nejenom ministerstva obrany, a tohle je nutné opakovat pořád dokola. I proto jsme prosadili další formu zapojení veřejnosti do obrany státu. Do finálního projednávání jde i koncepce výstavby armády České republiky, která udává konkrétní směr do roku 2035 a probíhá revize dalších důležitých dokumentů. Pořizování nové techniky a související infrastruktury nebo výcvik a nábor personálu není možné rozvíjet bez potřebných, předvídatelných a stabilních finančních prostředků. Obrana byla často záložní kasičkou. Nesmíme to opakovat. Proto jsme prosadili zákon o financování obrany, který stanovuje minimální výdaje na obranu ve výši 2% HDP. Ale není to primárně kvůli slibu NATO. Je to proto, že základní povinností státu je zajistit bezpečí svých občanů. O obranu musíme pečovat a musíme se starat konzistentně a kontinuálně. Bez efektivní obrany to prostě nejde. A to by si měli uvědomit všichni, kteří populisticky chtějí škrtat nebo přesouvat peníze z obrany do jiných kapitol nebo posoupat nákupy nové techniky v čase. Je to nezodpovědné. Naše práce nekončí. Pořízení systémů je k ničemu bez jejich zavedení, bez dostatku munice a vybovaného personálu a vycvičeného personálu. Veřejnosti musíme neustále dokazovat, že investice do obrany jsou efektivní. Musíme vysvětlovat, že nejde o nějaký nahodilý výmysl, ale o smysluplné využití veřejných prostředků na ochranu naší země a jejich občanů. Nesmíme prohospodařit důvěru, kterou máme. Jde o práci mravenčí, těžkou a odpovědnou, a možná nevděčnou, protože se nevejde do jednoduchých titulků a vyžaduje větší znalost, než koupíme to a to. Všem, kteří se na tom budou podílet, neúnavně, ochotně a obětavě, patří dík a uznání. A to se netýká pouze vás v uniformě, ale i kolegů v civilní části rezortu. Bez jejich podpory by armáda nemohla fungovat. Rychlost, s jakou se na nás události řítí a přinášejí nové úkoly, resty z minulosti i nedostatek personálu nám to neulehčují. Ale věřím, že společně to zvládneme. Máme totiž stejný cíl, moderní armádu a bezpečnou Českou republiku. Nejde jen o nejvíce viditelné úkoly, klíčové jsou i další věci, především práce s lidmi a jejich nábor. Bez lidí je sebemodernější technika k ničemu. Zlepšovat pracovní podmínky, digitalizovat a odstraňovat zbytečnou byrokracii, více a lépe komunikovat, zavádět nové technologie pro usnadnění práce, jako je například umělá inteligence a další přelomové technologie. Zní to samozřejmě, ale je to často větší výzva než pořízení a zavedení toho nejmodernějšího zbraňového systému. Diskuse o budoucnosti obrany není o tom, jestli se zaměříme více na techniku nebo na lidi. Historie a zkušenosti jasně ukazují, že potřebujeme obojí. Musíme se zbavit myšlení zastydlého v minulém století. Budujeme armádu pro vojáky a obranu České republiky pro 21. století. Inspirujeme se u spojenců nebo v soukromém sektoru, ale neskoušejme vynalézat kolo. Čekají nás těžké úkoly, ale věřím, že naše společnost i armáda, která ji chrání, zvládne. Děkuji za vaši službu.